Opa. To je rybář. Vaše jméno? Milan Kyčinka. Zkoušení materiálu. Zkoušení. Druhý Wagner. Pozor. Tady pan Kyčinka. Velký rybář. Náhradu máme hotovou. No. Co nám k tomu povíte ještě? Já si tomu srkačka. Tohle si myslím, že nepoužívá ani pan Wagner. Toto krmení je velice dobré. Převážně já to beru až 20 kg kapři. Viděli jste sami, jednoho jsme pustili. Takže teď se podívejte. Tohle je Okuma. Velice dobrý naviják. Pythoner. Takže pozor. Nahazujeme na velkýho kapra. Pane Wagner, vaší přezdívkou vám také říkají, nebo si tak... My už říkají furt takhle. Už je tam většinou kapry 80 čísel. Se klopíme, že jo. Dáme tam policajta. Španělská výroba. Wagner to nemá, ani na to mít nebude. A co čekáte teď, co vám na to skočí? Jak vám poděkuji. Myslím si, že na tohle přijde souboj titánů, toho krakena. Kraken. A myslím si, že dneska spadne světový rekord. Že i pan Wagner se bude divit. Pozor. Už se nahazuje se druhý prut. To už bude na... Tohle je na pana Amura. To je pan Amur. Pozor. Možná. Hej, nahazuje. A jo, ten to tam vyšvih. A jo, moc si těch 200 metrů se háže. No. Tak uvidíme teď, no. Co tady na to teďka skočí. Co tam máte za krmivo? To vám nemůžu říct, pane. To je tajný, jo, tedy. Velice tajný. To je tajný. To jsou tajný dokumenty. Aha, aha. Já jsem si myslel, že nám řekne, že tam máte třeba maďarák. To bych řekl jenom v Tetě Lízdě. Jo. Víte, jak je to úplně na hovno, když koukávíte. Jo. Koukáte, no. Nevadí, nech to. Tady to takhle fouká. Tady je druhý Wagner. Tam má nahozíno. A zatím nic. To všechno. Jo. Takže máme to připravené, jo? Je to připravené. Budeme čekat tak aspoň 3 hodinky, ale když to přijde, tak je to takovýhle dělo. No. On je vůdce. Dokumenty musíme schovat. Jo. Teď se to v ruce. Jo. Neopírejte o to, je tam díra.
Proč mi bereš to lišo?